tě chilluju. Psychonaut. To nebyl Starfest, ty vole, ty jsi to nepochopila, že to je festival drog. Tam dostaneš, ty vole, tekutý LSDčku. Tak vypadáš, no, kdybys byl trošku někde jinde, jako. Starvít. Tady zase, jako. Jsi prostě někde úplně jinde. A i Vojta, ale. Vy jste úplně někde jinde, prostě, hoši. To je to, tak vypadá to, když prostě vyjdeš po dvou letech z domu a mezi lidi. Tady streamer vyjde mezi lidi prostě. Ukáž?